Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme opět aktualizaci. Takže v dnešním videu se koukneme na nejnovější aktualizace, které se týkají Starshine Ranche. co jsem se tak dozvěděla, tak ten ranch udělal nebo založil otec Lisy, protože potom, co odešel z Darkor, tak se začal prý věnovat koním a tak. No a pojmenoval to právě po dceřině koní, což je Starshine, a proto se to jmenuje Starshine Ranch. Upřímně, já jsem nějak nevěděla, že vůbec ty aktualizace budou, pak někdo na streamu se o tom zmínil, že jako bude nějaký ranch. A myslím si, že upřímně tohle na sesku nějak tak jako pořádně chybělo. Viděla jsem nějaký fotečky, ale jsem zvědavá, jak to tam bude rozestavený samovolně. A myslím si, že vybrali dost dobrou oblast. Já jsem se trošku teda snažila jako dát nějaký outfit, nicméně já nemám žádný westernový sedla ani to. Takže máme jenom klobouček a trošku jako jsem se snažila nějak do toho jako zapadnout, ale třeba tam budou nějaký nový vybavení, což by měly být nový nějaký ty uzdy a sedla a tak. Já nevím, jak se to reálně jmenuje, takže se když tak omlouvám. O, tohle je strašně pěkný. A líbí se mi, že do aktualizací tak tam napsali, že je to roleplay area. Takže dřív, když jsem brala roleplay, tak si myslím, že tohle by bylo dost dobrý místečko. Teď už moc teda nehraju. Ale to nevadí. Tak, bude tady určitě podle mě přepravník portující se. Já. Líbí se mi, že jich je tady víc a jeden je jakože otevřený. O. O, tohle je pěkný. A tady mají ošijet. Já jsem přemýšlela, co se mám vzít ze svý stáje za westernovýho koně, tak doufám, že jsem se trefila, protože já se v tom upřímně fakt jako nerozumím tomu a nepohybuju se v tom, takže nevím. Já mám spíš jako, moje stáje plná andelů nebo sportfrízů nebo to, takže bylo to pro mě trošku těžší. A tohle vypadá strašně dobře. What is this? Jo, to je ta z toho shopu. Ok, tohle je strašně pěkný. Myslím si, že tady lidi budou dělat další drezury, ačkoliv je to jako pro western tady tohleto spíš asi určený, tak si myslím, že tady budou drezurový kluby, dobrý, já jsem měla úplně zase výpadek. Tak a pojďme se rovnou na to podívat, strašně se mi to líbí, jak je to postavený, oší, tohleto no, tohle tady nesmí chybět, tady ten mlýnek. To je typický pro westernové oblasti. Tohle je pěkný, to se mi strašně líbí, i ty baráky jsou, tady můžeme mít stáj? Ty baráky jsou takhle propracovaný, ježiš, to je hustý. Oh shit, a jo, tady fakt můžeme mít stáj. No, přemýšlím, jestli si sem nedat stáj, protože by to mohlo být docela dost zajímavý a je to prostě nová oblast. Třeba tady nebude tolik lidí. Ok, co to tady máme? Jo, jasně, chápu. Tohle je hustý, to mi připomíná to, co je tady, v South of Penzula, jak tam máte ty questy a máte se tam starat o ty hřívátka a tak, tak to je dost podobný. O, tady je nějaký výběh, tohle je fakt úplně ráj pro roleplay, upřímně, jestli si chcete zahrát jakože roleplay ranče, tak tohle je úplně top topu. O, ježíš, jak ty koníci na sebe tady to nekoukaj, to je hrozně miloučký. O. Oh shit, look at this. Ty krása. Na rochu, tohle je hustý. To je strašně pěkný, je vidět, že se s tím hrozně moc pohráli. A je to fakt, ovičky. Ten oslík, ježiš, tak ten je úžasný. Ježiš, ten je krásný. A tady další, ještě dívej. Ježiš, to je pěkný. Uší. Tady se to otvírá, nice, samo. No tak tohle je skvělá oblast. A tady může, oh shit, tak to je mega drsný. Tady prostě můžete, oh shit, tak to je libový. Fuj, ty bych si úplně zahrala roleplay, nicméně ne v angličtině, protože co si bude, moje angličtina není úplně nejlepší. A nedokážu si s tím představit asi hrát příběh s mojí angličtinou. Ale fakt jako kdyby šlo pořád na sesku psát česky, tak na mé legit bych si něco zahrála. To úplně k tomu táhne. Ježiš, tady ten domeček, ježiš, to je krásný. Tohle se mi taky líbí na tu slámu. Dost pěkně udělaný.
Oni tady jsou evidentně nějaký kvestiáta. A tady podle mě budou kvoteři noví, oni má být remake. Určitě já asi kvoterům nikdy rozumět nebudu, protože mně se nelíbí ani ty starý. A ty nový, já nevím. Líbí se mi ten krok, jak oni se tam točí do kolečka. Určitě se podívejte na trailer, který je na YouTubeku od Seska, tak tam se mi líbí ten speciální krok, jak se začnou točit. Ale jinak, jak běhají a tak, mně se to nějak jako nelíbí. Asi to tak v realitě má být, jo, ale to nějak úplně nesedí. A doufám, že tady budou nějaký pořádný věci na western, protože já fakt nic nemám. A chtělo by to udělat nějaký westernový set. Mně se to upřímně nikdy moc jakoby nelíbilo. Oh, ale tohle je dost pěkný teda. No. Akorát tady pořád nejsou ty... nejsou ty nový uzdečky. Nebo ono se asi nemenuje uzdečky, jo, ale pro mě je to prostě uzda. Protože tomu nerozumím. Mega brýle, okej. Tak. No, tady nejsou, nevadí. Tak je potom zkusíme najít, když tak. A my jsme nebyli se podívat tamhle ty části, že? Jasný, tak tohle na to. Jo, jinak dali na týden staračku, zdarma, co jsem tak pochopila. Takže nejsou. Potom ve fotomódu tak byly přidaný nějaký ty, jo. Tyhle ty znaky do rohu. Dokonce si můžete asi vybrat i roh, jas. Což jsou znaky jezdců. To já upřímně asi nějak moc nevyužiju. Tohle je dost pěkný domeček, kouší. Oh, a tam na to ohniště, ježíš. A tady jakoby pódium. Dá se tam tancovat. Možná tady budou nějaký akce, kde se potom bude dát tancovat. Ježíš, to je skvělý. To je strašně pěkně propracovaný a vymyšlený. Ty si s tím někdo strašně moc pohrál. Já si myslím, že to muselo strašně dělat, jako bavit, vytvářet. Minimálně v tom je to tak jako cítit, že to někdo fakt dělal, protože ho to bavilo a že nad tím nějakým způsobem přemýšlel. Takže za mě je to dost povedený a dost pěkných detailů tady je. Tam je dokonce schránka, jakoby u brány. Ježíš, to je hezký. Ok, pojďme se vrhnout na questy, protože už to tady zdrhuju, jak tady probíhám a říkám názory, takže se mluvím. Takže jo, jinak by tady měl být Josh, nebo Chun, nebo jak on se jmenuje, z Morlandu. Já jsem byla totiž mega překvapená. Je takhle, ono to je jenom jako seznamující quest. Já jsem byla mega překvapená, že tam nebyl race toho slalomu a já říkám, to kde to je? Tak na streamu jsem byla mega zaskočená. No jasný, to už máme. Takže by měl být někde tady, co tak jako říkali, ale já jsem... Schodím si hru, dobře. Já jsem ho tady nikde neviděla. A nevím, jestli tady je nějaký main quest, jasný, to víme, to nemám ještě. Takže to byl jenom jako seznamující quest. A kde je teda ten čuš? A kde jsou tady ty... Oh, tohle je hustý. To proč nemůžeme koupit na svoje koníky, nebo můžeme? Ok, tohle je strašně pěkný. Já chápu, že se to používá jakože natáhnutí těch vozíků a tak, ale VTF, to je mega hustý. Já ne, jak se přesně říká tady těm věcím na těch očí, to se přiznám, že já jsem fakt jako neznalec tomhle, ale to by se třeba jako zkusil bych trát na svého koníka, někdy by to třeba vypadalo dobře. Ja, počkej, tohle je Josh, VTF, já jsem dement asi, že? Oni ho upravili graficky. No kde máš rajz, hochu? To už nebudeme mít slalom na Sesku, come on. Já se doufám, že to tady někde bude, ale furt říkám teda, kde jsou ty uzdečky? New items, byly přidané nové věci do obchodu. No, tak jak to že ne. By the way, na našem serveru Discord, tak tam máte aktualizace vždycky rozepsaný česky. A je tam skupinka lidí, kterým moc děkuju, který si pisou všechny ty aktualizace. A je to většinou hned ten den, takže si tam můžete podívat a je to tam prostě přeložený, máte tam fotečky a tak je to hrozně hezky zpracovaný, dávají si na tom záležet, takže určitě je další důvod, proč se připojit na Discord. A rozhodně mě taky sledujte na Instagramu, aby vám nic neuteklo, ať už hodně streamů nebo videí. No, ale já nevidím teda nikde ty uzdečky. Tak já se zkusím zeptat, kde co je novýho, jestli jsem tady něco nevynechala a dám vám vědět. Ok, takže to, co jsem pochopila, tak ještě se budou přidávat určitý věci, protože jsem viděla, že mají být jiný ty bandáže, určitě jiný uzdečky mají být trošku zpracovaný,
Jinak, a ty tady ještě nejsou a nejspíš to přidají společně s těma kvótama, což bude příští týden, pokud se nepletu, nebo 22. snad někdo říkal. Takže dneska je to fakt jenom ten ranč, což už jenom to muselo dát jako obří práci. A nicméně příště se teda podíváme na ty uzdečky, které mně se líbí, a i ty sedla. A možná, se to tady náhodou nemají ty koníci. Ne, ty mají to, co je v tom shopu, takže nic. Měly by být prostě trošku jiný, který jsem viděla na nějakým spoiler videu, co se poslalo na tom. Na Discordy máme speciální sekci na to, kam se to může posílat. A to by znamenalo, že teda pro dnešek je to vše. A můj názor jste slyšeli na tuto oblast, za mě je to dost povedená oblast a doufám, že se líbí i vám. A jsem zvědavá, co tady ještě vymyslí, protože myslím si, že tady by šlo vymyslet docela dost pěkných questíků a tak dále, takže uvidíme, co nám Sesko převede, nebo tak. A za mě zase povedená aktualizace a dost se na tom záležet. A doufám, že budou pokračovat takhle dál. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa. A já se tady s vámi rozloučím a zatím. No tak, zatím čus.